Jiřka, pojď. Na první dojmy po challenge, co bylo nejtěžší, co bylo nejlehčí, bylo to lehčí, než si předpokládal, těžší, jak bys to zhodnotil? Těžší samozřejmě, těžší, jak jsem tady stál hned předtím, tak jsem si tak jako říkal 1, 2, 3 a první dva balóny, 1, 2 a trojku už jsem myslel, že tady není, že to jsou jenom dva a teď 4, 5, nakonec zamotanost úplně.